já o tom nechci spekulovat. Soudí se a konec konců jsou proto empirické důkazy, že kdykoliv Václav Klaus v jakékoliv pozici přišel a podpořil někoho na volebním kongresu ODS, tak většinou to pro mě znamenalo jakýsi symbolický podobek smrti. Ne, on vás to podpořil explicitně, mě zajímá, jestli to jeho vystoupení může třeba vám pomoci nebo naopak. Já jenom říkám, že ty zkušenosti jsou takové, že podpora Václava Klause většinou nevedla ke konečnému efektivnímu cíli. Na druhou stranu, já si myslím, že to, co udělal, bylo v zásadě poměrně velmi státnický, on prostě nechal otevřený prostor bez nějakých tvrdých dramatických soudů pro to, aby se kongres ODS mohl svobodně rozhodnout a v tomto ohledu si myslím, že udělal to nejlepší, co mohl. Pane primátore, děkuji vám, že jste našel čas na Českou televizi.